Dům dětí a mládeže v Bučovicích uspořádal v sobotu 10. září na hřišti v Zámecké aleji netradiční akci s výstižným názvem Pelmel sportů. Pro návštěvníky především z řad dětí vedoucí kroužku ve spolupráci s dalšími bučovickými organizacemi připravili soutěže a ukázky sportů různého zaměření s možností se zapojit do jednotlivých kroužků daného sportu. Na celkové ploše hřiště a přilehlých sportovních plochách se děti seznámily s fotbalem, florbalem, baseballem, workoutem, šachy, lukostřelbou, horolezectvím, tenisem, speedmintonem, sebeobranou a dalšími netradičními sporty.